Děkuji, pane předsedo. Dámy a pánové, dovolte mi pohled, abych vám řekl velmi kráceně starosty, aktuálně starosty města, který má 22 tisíc obyvatel a počet, řekněme, nepřizpůsobivých osob se točí okolo 8, možná 9 % populace v daném městě. Víte, kdy celý ten problém začal? V momentě, kdy Nečasová vláda převedla výplatu sociálních dávek na úřady práce. Za prvé paralyzovali úřad práce, protože aktivní politika zaměstnanosti skončila, z toho se staly pokladny a my jako starostové dneska musíme poslat městskou policii na úřady práce, aby chránili úředníky při vyplácení dávek. A druhá věc, všichni se děsíme, že jakákoliv nemovitost v katastru jednotlivých měst a obcí, která je prázdná, přijde jakýkoliv člověk, který dá tomu starostovi, zastupitelstvu nebo radě nabídku na koupi této nemovitosti a je tak lukrativní, že naplní si rozpočet, protože nemají na chodníky, protože a tak dále, všichni víte, o čem hovořím. A ty zastupitelstva, pokud to udělají, tak samozřejmě si zadělají na obrovský problém. Jinými slovy, a pak už mluvím o tom systému, o kterém hovořili mi předřečníci, protože je zbytečné o tom hovořit dvakrát nebo třikrát. Zkrátka a dobře, ten systém je špatný od samého začátku. My patříme k městu, které máme byty, máme kam ubytovávat sociálně slabší občany, ale máme i několik nemovitostí v majetku města, které jsou vylidnění, které jsou v tuto chvíli připraveny k demolici, protože mě nikdo prostě nedonutí, abych to prodal spekulantovi, který mi tam nastěhuje s prominutím 250 nebo 500 nepřizpůsobivých osob, který nikdo neřídí. A když přijdete za ním, jako za nájemce, no, majitelem toho bytu, pardon, omlouvám se, pane předsedo, nebudu končit, pokud za ním přijdete a požádáte ho, aby jeho nájemci udržovali klid v dané obci, tak se vám směje, protože řekne, to není můj problém. Děkuji za pozornost.